V minulém díle jste viděli. Ne, to je zase ten já nemám zbraň! Pomoc! Počkat, ten pixel není agresivní, dokud... Co po mně chceš? Co po mně chceš? No, to je ono. To je ono. Co to zase je? Kam to vede? No. Můj bože, co to dělám se svým životem, fakt. A nachladnu a umřu, jasně 19 minut. No, máme tu železnou helmu, na kterou ještě nemám skill, mám nějaký ty pláty, což stačí. Mám na novou helmu. A to je asi tak, všechno, no. Toto. Dragons roar! Tyrants in the sky! Mě zajebíš, k***nej kostlivec, ty vole! Dobrý, jsem mrtvej. Počká, tam mám svoje věci! Je fakt zle, ty vole, já si nemůžu udělat ani základní nástroj, aby mi to zase vezmou v té hře. Nice! Můžeš sedět normálně, výborně. Dobrý duha, doufám, že tam budou mikrotransakce, docela bych si koupil nějaký točky ve svoje oblíbené videohře. Ještě jednou teda. Ty vole, dvě duhy, haha, nekecej! Takže dvakrát kolo štěstí, no to je paráda. Ne, jebo jo, ne, já nevím. Já už žádný Pringles nemám, hlavně už je všechny sežral. A už mám jenom ty solený s octem. Jej, Pringles, můj oblíbený snack. Oh, můj bože, děkuju moc tomu sponzorovi, že mě zásobuje tak... takovýma dobrotama. Ocet. Jo, to je dobrý. Britové jsou normální geniové, ty už to vymysleli. Wow. Pěkný duhy. Super, dík moc. Tak já jdu nafarmit další, v pohodě. Tak já asi chvilku nevylezu ven prostě, no. Že já nemám dřevo. Já už nemám dřevo, já jsem to všechno vypal. Zbiju holou rukou to prkno. Aha. Vole, že bych si konečně udělal backpack. Oh, nice. Jsou pryč. It was at this moment that he knew. He fucked up. To je sranec tohleto, fuck. Co mám jako teď dělat? Co se mám jako přestěhovat, ty vole, nebo co? To si ze mě děláš srandu, ne? Má. Výborně. Myslím sprintovat, super. Úplně jako neplánoval jsem, no. 13 minut. Tady v této situaci... Prostě musím přijmout, že jsem f***, no. Nerodakto, to není ani drák. Ale to je tak strong, ty vole. Já vůbec netuším, jak moc f***li jsem. Jak moc velký kus cesty mám ještě před sebou. Nemůžu ani používat železné věci, ty vole, tady je takových... Jo, hlavně, že slepice chillujou, ty p***o. Co mám dělat? Já prostě potřebuju ven. Potřebuju tou pilkou sundat. Už se respawnuli? Jsou pryč! Nice! Počkej, ten hořící strom není moc nice. Víte, co bych... Já bych chtěl krávy. Já bych krávy. Jdu pro krávy. Chci kůži, abych mohl mít backpack. Když budu mít backpack, tak můžu považovat za dnešní stream za progres. Vidím jednu kravu, vidím... Ha? Jedí dobře. To je jenom tahle ta takhle je p***a. S tím očima by si dal radši houpičku. Kde vůbec je? Já ji chci. Jo, tady. Mně přijde unikátní, ty vole, ta je rare. My tam nedojdem. Hele, já tý ovci budu říkat Google prostě. Že má Google oči. Googly eyes.
Jděte, přestaňte spamovat ty lepky s tou trumpetou. Přivoláváte akorát čum, on to... Dív, jak mě BMuje. Okej, okay. To bude chtít novej fans pro vás. Kam zmizeli jako? Halo? Co prostě propadli do země? Okej, proč ne? Dobře, budeš se mnou žít v mým domě. Pojď dovnitř, ovečko. Google. Google je ovce domácí. To jo, tak to bych si měl konečně udělat dveře, ty vado. Je na čase, ty vole. Nevím, proč je tak trvalo. Kam jdete? Pojďte. Halo, tady, tráva, tráva, tráva. Ano, mám vaši pozornost, tak pojďte. Pojďte sem. Já tě tam prostě strčím. Nice. Ovci mám v pí... Zpátky! Jinej Google si patlanej na to, aby neutekl. Google je kamar... Dobrý, Google jenom šel za mnou, protože mám seno. Google poslouchá. Google je hodnej dobytek. Tak, GG. Potřebujeme ještě druhou krávu, můžeme to roznožovat. Pak budeme mít dostatečné množství kůže. A pak budeme mít konečně ten backpack. A pak jsem to dohrál, tu hru. Další vyklikni právě na ty zvířata, musíš mi prázdnou ruku. Ale jim to nakrmím. Oni budou mít lásku a nebudou mít jí s kým sdílet. Vy ne, vy ne. Vy máte zakázán, ostův zakázán. Jenom pro krávy. A jde se... Showstart! Máme na 4 pořádné šukačky. Jo, Google, můžeš se připojit. Klidně, klidně, můžeš dát trojku, proč ne? Můžu ještě? Ne, už mají dost. Mají dost toho vyčerpaní. Mám 5 levelů z toho nic nedělání. Možná když zabiju ještě pár ovcí, tak mi to hodí 8 a budu actually mít level na ty železné zbraně. Počkej, co je tohle? Že bych nakouknul do jeskyňky. Jestli tady není nějaký rychlej iron, je tady nějaký rychlej iron. Oh. A je ho hodně! To se mi Ne, zpátky! Ježišmarja. Nelíbí se, jak tam dejchá. 22 železa z nějaký random díry, co jsem tady našel. Let's fuck go. A kurva. Já si nedoběhnu domů. Halo? Ne. Nemám zájem. Já mám fakt creepera před barákem. Prosím, nalez sem tudy. Sereš, nemám to normální dřevo, abych to doplnil. To vypadá blbě, ale pro svou bezpečnost to musím udělat. Jdem spát. Ten creeper prostě mě nepustí k tomu smeltingu. Nice. That's what you get. 26 železa, chat. To je insane. Slepice minus, co? Jak jako slepice minus? What? Co ti ty slepice udělali, ty kurvo? Pust mě! Ale já chci lootnout, jakože když už zařvali ty vole, tak aspoň z nich něco mám. Co to je? Proč jsi tak krutý? Aha, nemůže nic dělat. To máš za to, ty přerostlý sráči. To je ono. Počkej. Aha, znílý vejce, já jsem myslel, že v tom bude kuřátko. To asi nebude kuřátko. Já se trošičku bojím jít pryč. Ale stačí zabít jednu jedinou bytost a můžu železný zbraně. A pak všechno, co na mě půjde, tak prostě zabiju. Prostě máchnu svoji velkou zbraní a umře to. Nice, je to tam. A tak. Jep, 8, máme to. Jdeme si udělat železné kopí. Iron Spear. Jeboj. Přemýšlím, jestli si... Vyexpit tu defense a udělat rovnou železný ty, anebo si tam dát chainmail. A tak když tak můžu mít chainmail jako záložní, no. Počkej, vlastně můžu... Jo, máš pravdu, ty, vlastně jsem si chtěl udělat flint a tinder. Teda flint and steel. Já nemám flint.
Já mám flint normálně zase, lol. A prostě nejde nic, musím jít dolů. Natěží to tadle. To je hrozný. Mám u sebe dveře? Nemám, já jsem použil. Tady se, víte co, já jdu udělat správnou, co děje? Proč nemůžu nahoru? Halo? Proč? Já nemůžu, já prostě nemohl nahoru. Já jsem prostě utopil, ty. Oni si říct, že když chainmailu vlezu pod vodu, tak nemůžu vyplavat nahoru. Ty do prdele. Ne. To si děláš kundu, doslova říkám, že potřebuji. Ne. Ty za celý svoje hraní Relecraftu. Se nepotkal takovouhle rare ovci. Zrovna když ji potkám, tak ji musím utratit, ne. Já to fakt mám tuhle hru, fakt. OK. Můžeš jít do prdele? Pojď sem. To je s**t. Kurva, mě to nespavne. Hovně jde do hlavy. Jsem rozprsknutej po celý zas**tý mapě. Je mi to moc líto, Google. FK do chatu. Je to tak, že to bude dobrý, za chviličku to přestane bolet. Je to tak. Aspoň budu být ten ledr konečně. To už loustí hlavě vyrůst. Kurva, zde jízdí žádnej ledr. Sorry, kraví. Chtěl jsem, aby si vyrostl, aby si byl k něčemu, ale takhle jsi úplně k hovnu. Hned dvěma spů... Proč mám enta v baráku? Je ten zasranej Spriggan, co vylezl až ze spodu. Dobrý, já jdu točit, radši dám na to nervy. Ne, znova ne. Ne, já to nedokážu. Já to nemůžu podstoupit znova. Když nemůžeš zabít žádný zvířat, tak když žádný nemáš. Aha. Jako f... Aha. Jo, tak naklikli se určitě obleču. To se může stát, že se mě to netýká. Nebudu rerollovat, ne. Nic takovýho. Občas jsem i lucky. Zabiju tady tohle Spriggana. To je technicky moje zvíře. Wow. Dobrý, jsem rád, že ten projektil tam zůstal. Backpack. Potřebuju ještě 3 ledry. Takže tak musím najít nový krávy, no. Musím jenom doufat, že se spavnou někde. Na toho psa skurvenýho ten blok nefunguje! Si tam neuděláš trapdory, ať ti nic nechodí nahoru. Ale ten bark se normálně spavnul v přírodě. Dobrý, tak na to už dneska nemám nervy. Braille na oči si dáme příště. Počkej! Ty věci se despavnuly, nebo... Ty věci se nedespavnuly. Ne, to se nedespavnulo. Ne, to odmítám. Já nebudu ten full chain set dělat už po 50. Aha. Skurvený. Ale jsou tady věci. Se snažili vojebat a neměli jste pravdu. Ale jako slíbil jsem, že si udělám ten flint and steel. A je mi takový blbý... Odejít bez čehokoliv. Dá se mi to nebo furt nevidím žádnej flint? Je to možný? Asi jsem jen slepej. Jo, je tam flint. Nice. Já nemůžu nahoru. Já nemůžu vyplout nahoru.
Já se furt nemůžu hejbat, co to je za zabagovanou píčovinu! Zase! Já nemůžu vyplout nahoru, já fakt nevím. Máš dveře, to nestíhám a nikdo se posral. No jasně. Já fakt do něčeho mrdnu. Máš armor, ten armor jsem si sundal, to je píčovina s tím armorem. Musí nějak souviset s tím, že když zmrznu, tak nevyplavu nahoru nebo tak něco. Ne, jdi do prdele. Já... Bože, to je sračka. Kolikrát se budu ještě sbírat tady takhle. Okej. Okay. Mám ten flint? Jo, mám ho. Mám deja vu, neudělal jsem to na... Wow. Mám ohniště. Super. Progres. To už je prostě zapálený podle mě. Aha. Já z těch stejků dostal XP. Ty do píči! No ne, proč? Dobrý, tak připište to na seznam. Příště dáme pivo na X, dneska už to nemá moc smysl, že jo? Prosím, ne, ať už... Ne, ať už... Ne... Ne, ne, jo. Dobrý. A tohle je ještě jedna věc, co bude příště. Dobrý, takže budeme mluvit anglicky, dáme pivo na X a ještě mluví o chuj, já ne?